Čau, ahoj. Já vás vítám u dalšího unboxingu a tentokrát novýho počítače od Halu 3000. Podíváme se na nový kompík, co v sobě má, co mě čeká do budoucna, protože ten počítač, co jsem teďkonc měl, vyměňuji právě tady za ten novej. A můžeme si teda říct rovnou, co se vevnitř nachází, protože je to napsaný na té krabici, tak abych věděl. Takže, tady ze spoda to máme, jo. Je tam Silentium PC skříň, Kingston Ramky HyperX Fury, mám tam 32 giga, po Vánocích si to budete moct taky konfigurovat a budete mít moc víc giga, než je v téhle sestavě, která je v základu na webu, dole samozřejmě máte odkaz na tenhle počítač. Dále se nachází Ryzen 7 5900X, potom je tam Silentium PC zdroj, nějaký chladič, Windows 10 Home, je tam RTX 3080 grafika jak pán, SSDčko a něco ještě. Takže se na to podíváme, rozbalíme si to a koukneme se na tento komputer společně. To je takový vánoční dárek normálně pro mě. Nový komp. Co? Dostanete někdo taky nový komp na Vánoce? Ježiš, papír. Krabice oddělaná. Jdem se podívat. Tady... To se mi nepovedlo. Tak, tady máme jakou krabici. Něco tam je? Máme tady kabel do zásuvky. OK. To by šlo, takže kablík, ten si necháme tady vedle. Tak. No a už vidím počítač. Já ho musím nějak vyndat. Bude zajímavý. Já jsem tady na to, jsem vždycky úplně jako nejhorší, kámo. Pojď ty počítači. Škoda, že nezatáhá tady za to. Super. To jsem si nechtěl právě. Sakra. Tak tohle vyndám. Tohle druhý taky. Tak a teď už samotný počítač. Už se sune, boys. Už se sune, no pojď. No pojď. Spadni dolů. Okay. Co na mě mluvíš? Kámo, pomoc. Je to vystužené hezky? Počkej, já sundám tuhle nožku. Tak, dobré, dobré. To bychom měli. A teďkon z toho sundáme tuto věc. Máme tady, pěkně prosím, papírek odstranění ochranné výplně. Vy byste si říkali, že to je úplně zbytečný, protože v tom počítači zevnitř se nachází takhle výplň, kterou musíte vyndat. A vy byste si říkali, že ten návod je zbytečný, ale v reálu lidi, co si objednají počítač a neví o tom nic, tak právě většinou to zapnou i s tou ochranou výplní. Prostě takový lidi jsou, takže je dobrý, že tady je ten návod, protože někdo by to zap s tou výplní. No, fakt se to děje. Tak, já tu výplň odendám a kouknem se společně na ten komputer. Tak, máme tady jedny polštářky, druhý polštářky, máme tady tuhle tvrdou výplň a tuhle výplň. Tak, všechno je z počítače vyndaný a když se podíváme takhle z téhle strany, nevím, jestli to je moc vidět, tak tady máme obrovský chladič, já vám to natočím nějak zblízka, až bude i zaplej. Obrovský chladič, kámo, tam máme. Máme tam RTX 3080 Founders edici, což je velmi dobrý. A takhle nějak vypadá ta kejsa, malinko se tady dole protiprachovej a takhle vypadá ta kejsa. Jakoby, co a v pohodě, ten komp není ani těžkej tolik, v klidu. Na horní straně, pěkně prosím, na horní straně máme dvě USBčka, 3.2, generace 1, mic input a audio input, nebo audio output, pak tlačítko na zapínání, tlačítko na reset a tlačítko na ledky. Co máme zezadu? Podíváme se, co se nachází vzadu, protože to je taky důležitý. Máme tady dvě USBčka, HDMIčko, DisplayPort na deskovou grafiku, kdyby někdo chtěl, USB 3.2, USB 3.2 další dvě USBčka, pak tady máme Ethernet a máme tady audio, klasiky, máme tady SPDIF, máme tady rear, sub, line out, line in a mic. A pak tady dole máme klasicky grafiku, na které je jedno HDMIčko a tři DisplayPorty. Takže takhle vypadá ten kompík, jakože velmi v pořádku. Uvidíme, jak pojede a bude solid na hrách, protože co jsem koukal na ten Ryzen 7, tu 5900X, tak jako slušně drtí tu Ryzen 9, co jsem teď měl, hlavně ve hrách. Jo, na hry je úplně skvělá. Tam jako je boost třeba 40-50 frameů v nějakých hrách, co jsem koukal. Myslím si, že u Red Dead to bylo třeba 30 FPS, u Tomb Raidera to bylo asi třeba 60 FPS, takže záleží. Ale prostě ta Ryzen 7, co je tady, je výkonnější na hry a je výkonnější na single core. Takže právě na hry, protože ne moc her je úplně supportnutých na multicore, takže tam to úplně nejde. Ale mělo by to svítit, ta krabice můžem? Nemůžem, já tady nemám prodlužku. Já jsem to chtěl zkusit, můžem to zkusit zapojit, jestli se nějakým způsobem rozsvítí. Zkusíme to zapojit, jak svítí. Kam jsem dal ten kabel, ale tady, hele. Akorát ten kabel není tak dlouhý, takže to uvidíte nějak z dálky, no. Tak, připojeno, já vám to dám takhle na bok, abyste to nějak viděli a zapneme ho. What? Vidíš to? Tak kámo, vidíš to, jak tam krásně svítí? No to je parádička, i zepředu krásně osvětlenej. Tohle je RGB mašina, kámo.
Tohle si nepotřebuješ světla doma. Nepotřebuješ. Tohle ti dosvítí celý pokoj. A ty voní všechno úplně nově, to je skvělý. No nic, hele. Tak tohle je nový počítač od Halu. Tady asi budete moct vidět nějaký záběry toho, jak už je připojený, jak to vypadá. A tohle byl unboxing. Brzo v následujících dnech čekejte ještě video z tohle počítače, kde se kouknem na jakoby ty Nvidia Broadcast aplikace, normálně s webkamerou, takže uvidíte, jak funguje například prostě ta rozmazaná webka, tento zoomnutí, vyklíčování jenom bez toho, že máte green screen. Podíváme se, jak funguje ten RTX Voice, podíváme se na to víc do detailů, vyzkoušíme to, jak to bude fungovat a vyzkoušíme to hlavně na webkameře. Protože já jsem to minule zkoušel na normálně velké kameře přes capture card, ale ne každý má capture card doma a normálně zrcadlovku. Takže to musíme zkusit na něčem, co je dostupný, na webkameře, jak to bude fungovat, jak to vypadá a zkusíme to právě tady na tom počítači, protože teď ho budu vyměnit za ten, co jsem používal a budu používat tenhle. Akorát všechno musím stáhnout, všechno musím vyřešit, takže to ještě nějakou chvilku potrvá. Ale snad dneska večer budu ready na stream, takže můžeš dojít na můj Twitch kolem 8.9. a budu hrát možná Fortnite. Uvidíme. Ale tohle byl unboxing počítače za 50 000. Po Vánocích si budete moc klidně objednat tuhle stejnou konfiguraci, protože budete moc konfigurovat ten počítač na Halu. Samozřejmě, když se vám líbí nějaký model, ale chcete nějakou změnu, tak si to můžete sami nakonfigurovat a dát si tam, co chcete. Takže můžete si sem dát taky 32 GB ramek třeba. Je to pouze na vás. Dole samozřejmě je ten odkaz na tenhle ten počítač. Já děkuju Halu, že mi zase poslali takovouhle mašinu, s kterou teďkonc budu všechno dělat, takže všechno, co teď uvidíte, jakýkoliv hry na streamu nebo něco, tak to běží tady na tom monstru, jo? Je to monstrum, tenhle počítač. Je to fakt nařáchlý high-end hovado. Všechno pojede jak pán. Tak jo, tohle je za mě všechno. My se uvidíme u dalšího videa, který bude snad co nejdřív. A nezapomeňte dát like, odběr, sdílet tohle video. My se uvidíme příště. Takže zatím. Čego?